Drobnější živočichové, například jako hmyz, doslova pod kůrou můžou žít, kdy se vlastně vyvíjejí larvy. Je to takové maličké místečko, pod kterým vlastně ten živočich se může vyvinout. Zatímco kulíšek nejmenší je opravdu sovička o velikosti asi skoro vrabce nebo kosa, tak vír velký je naše největší sova a je obrovitánský. Polský orel. Je přitaskovat drahé.